Dobrý den, dámy a pánové, děti, všeho je nového videa od Myša Games, tady je Myšák a Drogir. Jak jinak? A hrajeme znovu. A už mě můžete slyšet hlasitě, dobře! Koupil se dneska... Emeroy. Za 200 korun. 239! Bakasura, ne! Bakasuro! Bakasura! Kama. Teď je jako ten prcek předběh, jo? Ne, Kama Sutra. Kama Sutra! Že máme Zeuse, o co my ho vždycky máme. Jo, já nevím a... proč, ale na jakou koji stranu půjdem, tak je tam Zeus. To ví, že jo, je tam. Ty jo! Sakra. Nejsme všichni. Nám odešel. A jeden pod nich ne AF. Ne AFA kuje. The fuck? Fuck. XD. Budu vám překládat chat, jo, oni tady mají cenzuru. Tak to řekni taky s cenzurou, ale třeba česky. Oh. A walk wangs needs to go mid, no. Fuck. Jestli já půjdu do midu, tak to bude 10 minutes surrender. Versus Anubis will be hard, emo. No a proti mě Anubis? Ne, asi jo. Jo. U mě je Odin, tak Bakasura by mi mohl pomoct. Kama Sutra. Jo, je tu Hoser. Ne, podle Niku neznám, tak co? Jo, dobrý, je se mnou Kama Sutra. Cože, on už má druhý level? Strašně rychle. Gomangangang style. I co Myšák, porno style. Nope. Ty zase někdo vede venku, doufám, že nebudu řvát tolik, aby to bylo slyšet ve videu. Gangnam Style. A co tam dělá ta Bakasura? To Baka. Tyve, teď mě napadlo, že to je Baka a Sura. Blbá sura. It's Gangnam Style. Dobré, on je zpátky. Hej, on je zpátky. Dobrý. To jsem se ani nevšiml. Kurva, bojujte. Já bojuju, kurva. Na Zeuse, ty vete. Třeba borec jako. To muselo bolet, kámo. To cítím s tebou. Tam nepůjdu. Necítí, keca. Ale cítím. Ale Myšák je cítí, to je sice pravda, ale tak to nemyslel. It's Gangnam Style. The Gangbang Style. A hlavně se neptejte, co je to ta Myšáková pitlovina. Gangnam Style. To k-pop. Prej. Dámy a pánové, to je debil. Pánové a dámy. Dámy a páni a dámové. To je z Asterixe. Like a pose. Hey. Nešáj na mě furt těma prackama, ty úchyle. To je blbec, on si toho nevšiml, že za ním je ten. Dobrý, tomu Zeusovi došla mana.
Anubis se rekoluje a já taky. Já mám prachy, ale... Boty na nohy a jdeme. Ta Bakasura je docela dost dobrá. Má teď na ně půjde ze zádu. No tak ne ze zádu, ne. On může požírat miniony, to je dobrý. Hm? Proto má pořád full HP. Kurva, oni útočej na věž! To jsem si nevšiml. Na mojí. Já těm psům nic nedělám. Mrdněte vodní! Já těm psům nic nedělám. Až po něm nestřít a věš? Ah, blbej Odin. Jsem toho nejvíc schytal já, tybe. Ten on má full HP. Já jsem schytal půlku. A Odin taky půlku. Tak máte oba dohromady celou prdel. Co gangam stál? No jo, on žere miniony. On žere miniony. Me too. Já, a mě zase taky... Ty vole, to jsou dva hajzlu lagy! Já nemám zase... Akorát... No, možná ty FPS lagy mám, že jo, ale celé tím kompem, ale jako... MOBA hra se dá hrát, jako, v tolika FPS, co mám já. To je dobrý. On se to nelaguje internetem, on se to strašně kouše tady. Mně se taky někde kousla, jako, ono je vždycky jaký období. Jest to kouša. Já se vůbec nemůžu s tím hrát. Bude do midu, já to vím. Sakra. Proč jsi tady má ty? Jo, pěkně, pěkně. Pojď. Jo, pěkně. Že ještě nejseš mrtvej. Já ne, jako, já ještě neplánuju umřít, jo, to takhle ti... Pěkně. Ne, houser mi vraždí vojáky. Blbý hody, nemůžu si jít doplnit HPčka. Ty, já jsem se ještě... Nerekolnul, odsaď. A už mám skoro 2000. Fuck. Kurva, mám ultimátku. Fuck. Fuck this shit. Doufám, že to stěhne, jo, dobře. To já se soustředím na hru a ne na komentování. Kecá, mastí. Víš se, soustředím na to. No, na to se soustředím, napravdu. Já se soustředím na hru. A jo, on se soustředí, tyjo. Co je Gangnam Style? Sakra, jsou naší věže. Ty vana, potřebuji to midu pomoc. Sorry, já nemůžu, já tady mám sám na pětou situaci. Takový blbec. To je v hajzlu, teď oni přijdou, já musím pryč. Ty vole, lák.
Ah, sakra! Jak to, že mi utek... Jak to, že mi dokážu utíct z té ultimátky? To nechápu. Já se laguju, to hajzlu. To nejde prostě jak hrát. Je ta bakasura, ty vole. Skvělý. Už mám tady dva. Kurva, je to v hajzlu. U mě taky. Já to pustím. Ty vole, ale ty lagy. Ne, že jo, ale já to pustím, protože na mě tady jdou dva. To je hrozný, ty jo. Jako Bakasura je dobrý hráč, ale to blbý je, že šel pomáhat někomu jinému. Teď by ti mohl pomoct, co? No, jsem mrtvej! Do prdele, kurva! Proč jsi tak sprostej? Vidíš, pomoh ti? A já nechtěl pomoct. Nechtěl. Chtěl zabít se. Kecáš, umřel by si. A já ho chtěl zabít, takže... Umřel by si, kecáš. Ty ve, kde je ten? Skvělý, no, já to tady, no, Zeus mi dává na zadek. To se prostě nedá, ty jeho skilly na dálku jsou strašný. Nikoho, že by mi helfnul, prostě nic nenapadá. Že jsou tady v midlu. Ty ve, kde je zase? Co tam zase dělá? Ej, jak... On mi zase odešel z mojí ultimátky. Já už jsem snad vážně na to... No hajzlo se nedá. Nedá, no. Prostě já použiju svoji ultimátku, ale oni zní v pohodě. To? No. A mně se to hrozně laguje, já skoro nemůžu hrát. No, já nemůžu hrát taky. Když to. Potřebuji, aby se sem rychle vrátil. No, ale on se sem prostě nevrátí. Já to prostě pustím, že jo. Co mám asi dělat?
Zabít je. Jak asi, když jsem neměl manu? Nechceš jít? Co? Nechceš už jít? Počkej. Ty vole, stojíš tam 10 minut. Ne. Člověk musí něco koupit, ne? Tak kliknu a jdu. Musím klikat víckrát. A já se to nemůžu, že je prostě to. On mě prostě opustil. Já to tam sám neudržím, tak co? Já jsem to sám nemohl udržet. Když proti mě jdou tyhle si dva. Ten Zeus je strašná svině na dálku. Jak si myslel, že mu ty minioni pomůžou? Mám? Ne. Ne, máš štít. Vidíš? Co? No! Hej, jak mě... Tohle sto! Pozor! Sorry, já ti nepomůžu, jo. Ale šel ti na pomoc ten. Musím. Dobrej kupit, jak já ty z jeho zvuky nesnáším. To je to vůbec nehýl. Jde k tobě, Kali, půjde tě chcít vzít asi ze zadu. Ty vole, mě to spadlo! Já jdu. Ví, kde jsem. Tak pan Ordin bych chtěl jít přímo na mě, jo? Docela borec, no. Že se proběh až takhle. Ty vole, potřebuji zase pomoct. Chvilku, potřebuji 10. No, že jo, ale oni se sem dostanou, že jo, a já nemám životy. A co má si dělat, no? Zamávat na ně a poprosit je, aby odešli? Nejde. Tak. Já už tam budu. No, ty vole, zase. Já jdu na chvíli. Já prostě musím jít. Protože to prostě nejde, já sám neudržím Zeuse s tím. Zeuse zabiju maximálně, když mu někdo ubere přede mnou. Vlastně. Až bude Zeus daleko, tak se pokusím... No, on se vrací. No, on se hýlnul teď. Zeus jde.
radši vysílám. Já nevím, já bych zautočil, ale on tam je Zeus, že jo. A když je tam Zeus, tak to je úplně na nic. Já potřebuji je, kolik mu ubírám. A on, jo, já musím tomu Odinovi se už doplnili ty HPčka. Jo, ty vole to. Nepotřebuješ náhodou manu? Jo. Poslední co. Ty vole, co to bylo? On udělal ten dálkovej ten, že jo, blesk. Ne, ty jo. Už jsem zase blížej. Ivan, teď to je hrozný, ještě nemám ani jeden kill. Já taky ne. Ne, a nemám žádný dead, ale... Já mám 3 asisty. Já taky. Chybí mi tu Agni, není tu nikde. Je u nás je už. Tak já jdu už. Kéž bych tam byl, to bych. Aha, Kalino, ty se já bojím. Jsou tady všichni vodních. Vpravo, to, v těch lesíkách. Kurva. Teď chodí armády 3 z obrů, jenom já tu mám furt tam. Ježiši, jem tu nic ne... A kde byly ostatní? Tvé mohli je dorazit! Sakra! Ten co se děje, když nepracujete v týmu, ty vole. Se obětuju. Ty vole. Kolik máš to? Magical. Málo. Jo! Pěkně, pěkně, pěkně. No dobrý, že nám ještě stojí věže, že jo? Ale co? Zeus jde pravo. Jsem ty doprava, jestli můžeš. Můžu. Já jdu pomoct tomu. Já jdu pomoct Kamasutře. Ty bych siš potřeboval pomoct, já jsem tu sama na mě jdou tři. Nepřeháně, jdu na tebe dva. Jeden teď zmiznul. A nevím, já nepočítám, jestli ti řeknu, že jde na mě hodí. Stačí. Já chci zpátky ultimátku. Jdem na ně. Konečně někoho jsem zabil. Vraťte ty ohnivej
konečně teda. Kolik mám vlastně skóre? 1-1-5, no. 5 asistů. Je těžký zápas tohle. Počkám vzadu. No co, až se vás budou pokusit obejít? Dem. Kali. To je taky nechytrá. Holo! Zemni! Jau! Fénix! Ustop! Jo! Jo! Sakra, mám 1-2-6. Tyve, 1-2-6. No nic, tak tím se s vámi loučíme já, Mišák. Papa. Takže mějte se a